Víte, jak se říká, že bez práce nejsou koláče? No a taky bez Voltu by nebyl investiční podcast. Nevznikal by taky bez mých patronů, který podporujou. Za to fakt moc díky a taky díky za to, že koukáte. Užijte si tuhle epizodu. Když jsme se spolu potkali na poprvé, tak si řekl jednu hrozně zajímavou věc. Svět je nefér a vydělat peníze je jednoduchý. Jak jsi to myslel? Vlastně jako když se podíváš kolem sebe, tak já vidím jako spoustu nešťastných lidí. A vidím, jak ty lidi si stěžují, vidím, jak mají ten život nasetapovaný, nastavený. A leckdy prostě ten život je jako k ním tvrdý. Nicméně podle mě oni už se začínají dostávat pak jako do začarovaného kruhu a jsou jako v systému, který vůči těm lidem je jako velmi tvrdý a nespravedlivý. A teď je úplně jedno, jestli je to daňový systém, jestli je to systém, co se týče práce, jestli to je systém podnikání, dodavatelů, celých těch vlastně řetězců. A mě často jako lidi říkají, že jsem úspěšný a že jsem to někam dotáhl. Já se snažím vždycky jako opravit a říkám, já si myslím, že jsem úspěšný z jednoho důvodu, a to, že v životě se mi podařilo dělat to, co mě jako nesmírně naplňuje a baví. A to je jako pro mě dneska největší odměna, co v životě dělám, co mě motivuje a co mě vlastně žene dál dopředu. Jasně, ale vnímáš to tak, že život je nefér v tom, že vydělat peníze je jednoduchý? Jo, myslím si, že kdo rozumí dneska 21. století, kapitalismu, investicím, tak ty peníze vydělat je jednoduchý za předpokladu, že má finanční disciplínu. Ty ses dostal k tomu, že ve svých 36 letech máš skoro 150 bytů. A věděl jsi to už od malička, že míříš k tomu, že budeš nějak třeba zajištěný, protože tě baví investovat do nemovitostí peníze? Ne, vůbec ne. Vojto, vůbec ne. Já jsem vlastně v 15 letech odešel na sportovní gimpl 250 km od domova, což teda musím říct, že byla jako velká životní zkouška. Já jsem v 18 letech, po 4 letech na gimplu, kdy jsem žil na intru a pak na privátě, čili jako v pronatý garazonce, tak jsem si vlastně vařil, uklízel, žehlil, prál, sportoval, učil se a staral se sám o sebe. A v 18 letech jsem byl jako hotovej člověk, jo, z tohohle úhlu pohledu. A já jsem tam zažil jeden fenomén, a to, že jsem v tom sportu neuspěl. Neuspěl jsem jako vrcholově a mířil jsem tam, chtěl jsem, ale prostě jsem na to neměl tělo a především hlavu. A cítil jsem tak trochu jako zklamání, ale úplně mě to nesemlelo. Ale co jsem tam cítil, byla jedna velmi zajímavá věc, nedokážu to úplně dost dobře popsat. A to, že jsem kolem 17. a 18. roku jako cítil, že budu v životě úspěšný. A nevěděl jsem, co ten úspěch je, jestli to je jako postavení, prachy, zabezpečení. Netušil jsem. A já jsem vlastně na té střední škole, na tom gimplu v 17 letech začal podnikat, založil jsem e-shop, začal jsem trénovat lidi, protože jsem prostě měl trenérskou licenci, rozuměl jsem fyziologii a tak dále. A vlastně dneska, když nad tím přemýšlím, tak už tam jsem formoval to své vlastní podnikání. Byť to vůbec nevydělávalo peníze, anebo nějaký to samozřejmě vydělávalo, ale učilo mě to takový jako gramotnosti podnikatelský. A tam jsem to prostě cítil, že v tom životě jako uspěju. Odešel jsem na vysokou školu, vůbec jsem ji netrefil, nebavilo mě to. A pak tam přišla vlastně jako klíčová a zásadní věc, a to, že jsem přišel za svýma rodičema a říkám jim, hele tati, mami, ta škola je prostě jako špatně, mě to nebaví a já si jako nedokážu představit, že to budu dělat 5 let. Na druhou stranu jsem tam možná asi otevřel tu hru, že pokud prostě na tom budete trvat, tak bych to jako ještě zkoušel dál a třeba se to zlomí. A oni řekli, udělej, jak myslíš, my za tebou stojíme. Jo. Takže já jsem řekl, OK, tak díky za důvěru a já prostě odcházím. A v ten okamžik se jako zlomil celý můj život a já jsem za prvý cítil obrovský vděk a to dokázat to těm rodičům, motivovalo mě to, nechtěl jsem jako selhat a zklamat je, to mě jako teda hnalo dopředu. A druhá věc je, že jsem vlastně jako dostal tu sebedůvěru a důvěru těch rodičů, abych si dělal vlastně to, co chci a ten život si vlastně udělal sám. Jo. A tam se to opravdu zlomilo. Já jsem začal, po tom, co jsem z té školy odešel, za 3 měsíce podnikat. Založil jsem v podstatě firmu Solaris, což je firma, která existuje ještě dneska, už je 17 let na trhu. On se tenkrát ratifikoval zákon o obnovitelných zdrojích elektrické energie, já jsem hodně závodil kolem Bavorska, viděl jsem tu fotovoltaiku prostě na střechách v tom Německu, říkám si, hele, to by mohlo dojít i sem, jo. Vůbec nic jsem o tom nevěděl jsem, jak ten systém funguje, byly tam nějaký dotace, nějaká elektrika, nějaký střechy a tak dále. Takže jsem dal dohromady jako tým šikovných lidí elektrikáře, mýho taťku, mýho kamaráda spolužáka, který prostě lezl, uměl úvazky a uměl se pověsit na střechu. A začali jsme to jako takhle pitlíkovat. A v té době vlastně fotovoltaiku v České republice nikdo nedělal. Tady byly dvě firmy, jedna byla Solartek a ta vyráběla fotovoltaické panely v Rožnově, druhá byla někde na Moravě a ta už jako zkoušela instalace a třetí jsem byl já. Takže divoký západ. Nicméně se přesně stalo to, co jsem tak trošku jako intuitivně cítil, a to, že se ty obnovitelné zdroje tady v České republice rozjedou. A já jsem vlastně tu firmu založil s dluhem, přišel jsem za babičkou, která prostě mi hrozně fandila, vždycky mě taky podporovala, ona mi řekla, že mi půjčí jako 200 000, já jsem za to nakoupil dodávku, možná nějaký matroš a rozjeli jsme to, no. A najednou jsem jako začal cítit, že dělám to, co mě baví, že jsem strůjce toho svého štěstí, že dělám ten biznis, byť byl maličký, jo. Ale byl prostě rok 2007, mě bylo 20, měl jsem kudrnatý háro, vlastně jako neměl jsem žádný předsudky, hrozně krásná doba. A vůbec jsem netušil, kam se to dostane. A 2008 pro mě byl další jako zajímavým rokem, protože to podnikání se začalo rozjíždět asi víc, než jsem si dokázal představit. Čili já už v roce 2008 jsem vlastně z té garážové firmy o one man show, což jsem byl já, udělal obrat 30 milionů korun. A v čem přesně spočívalo to podnikání? Určitě vysvětlím. Velmi jednoduchá věc. Majitel rodinného domu si zavolal firmu Solaris a ta firma mu udělala fotovoltaickou elektrárnu na střechu, na klíč, připojili jsme to do sítě a on si prostě spotřebovával elektrickou energii. To, co je dneska jako s běžným standardem, tak v roce 2007 standardem nebylo. A třeba v roce 2007 se nainstaloval 12 fotovoltaických elektráren. Dobře, ono se to teda rozjelo hodně, ten biznis. Rozjelo se to hodně, 2008 se to rozjelo a pak se to samozřejmě rozjelo ještě víc, 2009, 10, 11 a já jsem vlastně od roku 2009 dělal každý rok 100 milionů nebo možná lehce přes 100 milionů obrat. A tam jsem asi jako objevil v sobě ten svůj talent toho být manažer, být nějaký lídr, vzít na sebe tu zodpovědnost, mít nějakou vizi, strategii, finanční disciplínu. Byla to pro mě teda obrovská škola. Já jsem v tom zažil krásný časy, ale později jsem v tom zažil jako velmi vošklivý časy. A jeden z těch vošklivých časů vlastně bylo to, když já měl desítky zaměstnanců, velký obraty, nasmluvaný klienty, dodavatele, a z ničeho nic do toho ČES a vlastně jako distribuční společnosti, což je ČES, EON a do toho hodili vidle na základě nějaký gesce energetického regulačního úřadu a ČEPSu a tak dále, že prostě sítě je přetížená. A hodili do toho vidle tak, myslím si, že to prostě tenká bylo politické rozhodnutí, ono to mělo nějaký vývoj, že se vlastně jako fotovoltaika už na střechách nemůže instalovat, protože to ta síť neunese. V té době vlastně jako vrcholila ta kauza těch velkých fotovoltaických elektráren, těch solárů na těch polích, který se kolaudovaly a vlastně ještě nestály, protože tam byly nějaký výkupní ceny a tak dále. Jo, to byly takzvaní solární baroni. To byly solární baroni, přesně tak. I mě tak jako říkali solární barone, byť jsem tu fotovoltaiku nikdy nevlastnil, jenom jsme instalovali. Konečně máme nadpis do videa, jo. Solární baron. Tak dívejte. Takže to bylo období solárních baronů a já jsem tak jako tak stál v ústraní s tou svojí malinkou firmou, která si prostě udělala 100 milionů obrat a instalovala na střechy rodinných domů tu fotovoltaiku o 5 kW a vlastně tu síť v životě nemohla přetížit, protože to, co se vyrobilo, se spotřebovalo v tom baráku. A tenkrát mě to jako hrozně mentálně semlilo, jo. Já jsem prostě se cítil velmi ukřivděný, protože jsem to dělal nejlíp, jak jsem mohl, dával jsem lidem práci, velmi dobře jsem je platil. Vůči klientům jsme byli korektní, féroví, splnili jsme jim všechno, co vlastně jsme jim viděli na očích a najednou nám prostě řekli stop. Čili já musel propustit jako desítky lidí, protože jsme neměli práci, nevěděli jsme, jak dlouho to bude trvat a vlastně dneska už vím, že to trvalo velmi dlouho, to trvalo 2 roky, tohle z toho krizový období a to mě, Vojto, bylo, myslím si, tak 23, 24, kdy já jsem prostě musel přijít a říct jsem podstatně starším lidem, že jim dávám výpověď, že pro ně nemám práci, oni měli rodiny, hypotéky a tak dále. Bylo to jako zajímavý. A od té doby vlastně to v mý hlavě zanechalo něco, co už jsem jako nikdy nechtěl zažít. A to, že vlastně jako mi někdo pošlape moje štěstí, který buduju, protože tam prostě byla jednoduchá externitalita, kterou já jsem vůbec nepredikoval, nikdo to neočekával a ten život mi to změnilo. Tenkrát jsem to vnímal jako strašně negativně, jako křivdu. Dneska to vnímám jako jednu z nejlepších věcí, co se mohla stát. A ten fail té firmy nespočíval taky v tom, že se vám nepovedla expanze třeba do těch okolních zemí, protože vy jste měli jít, myslím, někam do Maďarska, Polska? Jo. My jsme tu expanzi vlastně dělali až v roce 2013, 2014, čili už dávno tady po té krizi. A právě to bylo vyústění toho, když jsem si řekl, ta fotovoltaika tady zase znovu funguje. Konečně ty lidi si uvědomili, že ta střešní fotovoltaika tu síť nepřetíží, takže se to zase rozjelo. Říkám, ale my to nemůžeme mít postavit na České republice, já tady nemůžu zaměstnávat desítky lidí, protože to může přijít znovu. Takže říkám, pojďme se prostě podívat do okolních zemí a tu firmu jako rozkročíme dál. A to, co se stalo Bavorsko-Česko, tak se vlastně jako, nebo Německo-Česko, tak se stalo pak Česko-Slovensko, Česko-Polsko, Česko-Maďarsko, čili ty obnovitelné zdroje se šířily dál a dál napříč tou Evropou střední a východní. No dopadlo to jako všelijak. Jednoduše řečeno, Polsko absolutní neúspěch, vůbec jsem jako nepochopil tu mentalitu těch Poláků a nesedli jsme se a strašný neúspěch, vyhozený prach, vyhozená energie. Slovensko dopadlo zajímavě, dobře a Maďarsko jsem asi jako zastavil dřív, než by to možná skončilo neúspěchem. Takže obrovská škola a já vlastně jako dneska lidem říkám, že 80% věcí, které jsem začal dělat, tak jsem posral. No, já s tom mám takový pocit, protože ty vyprávíš. Dělal jsem, myslím, že cyklistika, že to byla, takže cyklistika, s tou jsem seknul, že jsem v ní byl neúspěšný, pak jsem šel na vejšku, tam mě nebavila, tak jsem tam skončil, pak jsem začal podnikat, chvilku se mi dařilo a pak se to celý jako pofakovalo. Kde zbral tu jistotu, že to zvládneš? No, tak jako jistotu, tu jistotu nikdo nemá, že jo. To tak možná vnitřně cítíš a tak jediná jistota je, že prostě jako všichni půjdeme do nějakého futrálu, jo. Takže jako nemáš už to, co ztratit, jo. Okay. A tak to asi bylo jediné, co se mi motalo v hlavě. Co následovalo po té firmě? To byl právě rok 2013, kdy vlastně ta firma začala znovu fungovat po té krizi. Já si říkám, ale já jsem té firmě dal už jako všechno, co jsem mohl dát, 12, 14, 16 hodin denně, několik let v kuse, bez dovolených, anebo když jsem měl dovolenou, tak prostě telefony, maily. Myslím. Prostě klasický český podnikatel, ale říkám, takhle teda jako ne. Já mám asi jako obrovskou výhodu, že byť je mi 36 let, tak jsem jako vyrůstal už po revoluci. A nikdy jsem jako nezažil ten pocit toho, že musím mít víc, že musím být lepší než někdo jiný a to je věc, která mě nemotivovala. Mě vždycky, já jsem se snažil motivovat tím, že budu něco zajímavého, že mi to má dát svobodu a peníze, ale ono se v tom Solarisu jako úplně nedělo. Protože jsem byl prostě, jak to nazvat, no, byl jsem asi rukojmím té firmy. Byť jsem toho rukojmího vybudoval já sám vlastně, jo. To je taková ta klasická zlatá klec. Přesně tak, zlatá klec, jo. A jedno, jestli jsi v korporátu za 200 měsíčně, a nebo jestli prostě vedeš 60-členný tým ve firmě a nemůžeš odjet, jo. A tak jsem vlastně jako začal přemýšlet a měl jsem v hlavě takový semínko, který tam prostě klíčilo a rostlo a to, že bych asi chtěl dělat něco jiného. A to je vlastně, já jsem si to specifikoval tak, že bych chtěl čas a peníze. Tak jsem jako začal přemýšlet, co to vlastně generuje. Akcie, mě to jako nikdy nelákalo si kupovat něco virtuálního, byť asi si kupuju jako firmy. A vždycky mě to táhlo k těm nemovitostem. Už z toho důvodu, že my jsme vlastně v té době měli postavených 700-800 elektráren, takže jsem viděl spoustu baráků, hezkých, vošklivých, činžáky. A těm nemovitostem jsem fandil a trochu jsem jim rozuměl. Takže asi to byla nějaká přirozená volba a zároveň jsem to tak cítil. Tak jsem si řekl, já bych možná mohl zkusit dělat nemovitosti. Ale Vojto, já vlastně o tom vůbec nic nevěděl. Já nevěděl, jestli si mám koupit panelákový byt, nebo jestli mám koupit rodinný dům, kolik peněz do toho mám dát a co to vlastně bude dělat. Takže ten rok 2013 a já vlastně za měsíc mám 10letý výročí od nákupu první investiční nemovitosti, skutečně investiční, tak cítím v sobě takovou jako hezkou zajímavou nostalgii. Že se to jako celkem povedlo za těch 10 let. Budeš to nějak slavit? Odjíždím za týden do Livině, tak tam budu nějakou delší dobu, tak si tam asi dám dobrý bombardínu a budu mít takovou nostalgickou náladu. Máš ještě ten byt? Mám ho. A dokonce je tam i původní nájemník. Počkat, že 10 let tam je jeden člověk. Jo. Wow, to je štěstí teda. No, není to štěstí. Ono to je jako systematická a velmi intenzivní práce, protože musí tady padnout jedno sousloví a to je pasivní příjem. Ono to dneska už začíná být takový jako sprostý slovo, je to takový červený hadr na bejka. Pokud vlastně jako dneska mám budovat portfolio nebo nemovitosti nebo něco, co mi generuje příjem, tak ty nemovitosti to umí. A skutečně ty nemovitosti umí vybudovat ten pasivní příjem. Ale ten pasivní příjem má několik ale a to, že pokud ho chci, tak ho musím na začátku sakra odmakat. No, tak to pak není pasivní, ne? Ze začátku to rozhodně není pasivní. A druhá věc je, že pokud někdo se baví o pasivním příjmu a chce to mít z nemovitostí, tak tam musí mít dlouhodobý nájemníky. Protože krátkodobý nájemník, který fluktuje, přijde v lednu, odejde v květnu, musím to znovu pronajmout, tak ten přesně rozbíjí tu pasivitu toho příjmu a vlastně už se to stane jako příjem z pronájmu nemovitostí, který zase musím jako velmi tvrdě odmakat. Jo. To je pravda, to jsme se dostali k tomu, jak už třeba uvažuješ nad nemovitostma, ale kdybychom se vrátili k těm tvým začátkům, tak ty jsi odešel z firmy, měl jsi nějaký peníze, prozradíš, kolik to bylo peněz? Určitě, to není žádný ten s tím, já jsem v roce 2013 prostě řekl svým rodičům, ale prostě zase nemůžu, potřebuju se posunout. A já jsem tu firmu hodně okleštil, nechal jsem tam rodičům vlastně to nejzajímavější, řekl jsem, já prostě jdu, vezmu si z toho nějaký peníze a tady máte rodičové prostě firmu. Z té firmy jsem si tenkrát odnesl 10 milionů korun. Což na jednu stranu byly obrovský peníze v roce 2013 jako na mladýho kluka, ale zároveň já už měl něco za sebou a vlastně jsem věděl, co chci od toho života. Takže jsem vlastně začal počítat a kalkulovat těch 10 milionů korun na to, jaký výkon by měli mít, když to zainvestuju do nemovitostí. A já jsem z logiky věci koukal na nemovitosti v Kadani, protože jsem v té Kadani žil, bydlel a žiju. Vůbec mě nenapadlo se podívat do Prahy, do Liberce, do Karlových Varů, do Budějovic. Ale ono to dostalo jednu velkou trhlinu, jo? Protože já jsem měl jako tenkrát naplánováno, že půjdu do banky a těch svých 10 milionů trošku jako zapákuju, abych z nich udělal 20, 30, 40, protože jsem měl jako slušnou bonitu. Nevěděl jsem, kolik si chci ještě půjčit a to asi bylo na nějaký pak diskuzi s tou bankou. Že problém byl, že byl rok 2013, vrcholila hypoteční krize v České republice. Investiční nemovitost, to bylo sprostý slovo v bance. A já vím, že je to 10 let, ale ten přístup a ten trh se jako diametrálně změnil. Jo. Čili mě všechny banky řekly, Libore, neexistuje, aby jsme ti půjčili na investiční byt. Neexistuje, aby jsme ti jako dali třeba 70% páku, čili nějaký 70% LTVčko. A to byla ta obrovská trhlina. Že? Takže říkám, aha, tak byť tady mám hodně peněz na stole, tak vlastně budu mít jenom ty své vlastní peníze a nebudu to moc pákovat. Jsem začal nad tím přemýšlet a říkám, hele, jestli to má generovat nějaký příjem 50, 70, 100, 150 tisíc měsíčně, což jsem chtěl, říkám, tak já budu muset být ale teda sakra efektivní. Jo. Protože já to měl namyšlený s tou bankou, takže půjdu a koupím nějaký byt, moc nad tím přemýšlet nebudu, postavím to a budou mi chodit peníze. No ale to prostě jako nešlo, to se v té době shodilo ze stolu. Takže ten nákup toho prvního bytu už byl promyšlený krok? To už byl promyšlený krok, ale Vojto, představ si to vlastně úplně jednoduše. Já jsem o tom vůbec nic nevěděl. Nevěděl jsem, jak mám koupit velký byt, jak má být orientovaný, kde má být. Začal jsem se ptát makléřů, odborníků, lidí, kteří se v tom pohybují a vlastně jsem dostal úplně ten nejhorší věc, kterou jsem mohl dostat. A to, že mi půlka řekla, že to je nesmysl, že mi to vybydlí, že to nebude růst, že to má nízký výnosový procento, dlouhou návratnost. A druhá půlka mi řekla, jdi do toho, je to dobrý. Říkám, no tak to je, kdybych se neptal. Říkám, no tak úplně jednoduše, tak z nevýhody udělám výhodu, prostě vezmu nějakou část peněz, koupím 2-3 byty a vlastně si to trochu osahám a vyhodnotím si to sám. No, já jsem koupil první byt, koupil jsem druhý, březen, duben, provozoval jsem to 2-3 měsíce a vlastně jsem si začal uvědomovat, že to fungovat bude. Protože jsem našel velmi rychle zajímavý nájemníky, kteří pracovali, byli slušní. A celý to jako začalo do sebe zapadávat a dostával jsem takovou jako sebedůvěru toho, že to skutečně asi jako můžu vybudovat v trochu větším měřítku, až by to mohlo fungovat. Jo. Čili já jsem si řekl, OK, ten rok 2013 trochu doklepu v těch nemovitostech tak, že budu mít prostě ty 2, 3, 4 byty. Vyzkouším si to, podívám se, jak jí budu mít vyúčtování od SVJček. Jak se ti nájemníci budou chovat, jestli skutečně budou platit, jestli mi na to vyúčtování přistoupí, když jim ho udělám a tak dále. Čili bylo tam pár neznámých, samozřejmě všechno proběhlo tak, jak mělo, jak jsem plánoval, nájemník v pohodě, platil vyúčtování, přeplatek, doplatek jsme pořešili. A ten rok 2014 pro mě jako bylo jednoznačně zelená a uvědomění si, že vlastně to chci jako nacpat do těch nemovitostí, že mi to přijde zajímavé. Takže už tam bylo tenkrát cíl mít nějaký třeba desítky bytů? Jo. Okay. Takže už měl prostě nějaký cíl, že vybuduješ velký nemovitostní portfolio. Ne, tohle nebyl ten cíl. Ten cíl byl úplně jednoduchý. Představ si excelovskou tabulku o 3 sloupečcích, 20 řádcích, kde prostě bylo nasimulovaný 20 bytů, nějaká nákladovost, nějaký příjmy a prostě dole byl vzorec, nějaký saldo součet a tam prostě mi třeba vyskočilo číslo 102 tisíc. Říkám, OK, s tímhle si dokážu představit, že budu žít, budu mít spoustu času, protože obhospodařovat 20 bytů jako dneska zabere 10 hodin měsíčně. Na to se pak budu muset zeptat. Teda. Rád to vysvětlím. A říkám, jo, to je to, co vlastně chci. Mám prachy, mám čas. Okay, takže jsi začal teda v úzovkách jako zběsilej v roce 2014-15 nakupovat spoustu bytů. Jo. Jaká byla ta frekvence? No, ta frekvence je úplně jednoduchá. Když se nepodívám na zpátek a spočítám ji, tak je to zhruba 1,7 bytů měsíčně. Nákup. A ty jsi šel na každou, nebo do každého toho bytu se podívat? No jasně, já nejenom, že jsem ho viděl, ale já jsem viděl jako desítky bytů a koupil jsem z toho jeden. Okay. To jako nebylo tak, že jsem z kavárny z MacBooku kupoval jako online byty, jak se to dělá teď, ale skutečně jsem tomu jako věnoval ten čas. Jo, potřeboval jsem se to naučit. Já jako razím teorii, že člověk by měl dělat to, co, nebo to, čemu rozumí. Já jsem tomu nerozuměl, tak jsem se to musel jako velmi dobře naučit. Proto jsem chtěl všechno osahat. Chtěl jsem přijít do vchodu, chtěl jsem to cítit. Chtěl jsem vidět, kdo jsou sousedi, chtěl jsem vidět, jaká je střecha, kolik se platí do fondu oprav, jak to je svéčko je zadlužený. Čili proto jsem to celý jako odchodil sám. Okay, takže si teda začal budovat to realitní portfolio a oni tam probíhaly nějaký větší akvizice, že to asi nebylo po jednom bytu, předpokládám. Nebylo to právě, že po jednom bytu. Bylo? Jo, já jsem v roce 2018 měl nakoupených 50 bytů a šel jsem fakt byt po bytu. A jak vzpomínáš na tu dobu roku 2018, protože v té době jsem taky nakupoval nemovitosti a mně přišlo, že už všeobecná nálada byla taková, že to je hrozně předražený, že se nevyplatí kupovat nemovitosti, že to už je prostě úplný úlet a nekupujte nic. Hele, ono to je úplně stejné. Tohle je investiční podcast a vlastně, když někdo kupuje akcie, ETF, dluhopisy asi ne, nebo nemovitosti, tak vždycky někdo v daný okamžik říká, že už je to předražený. Protože to kupoval před 10 lety, že jo? No, a z úhlu pohledu před 10 lety to skutečně předražený je. Takže já vlastně nedělám nic jiného, než od roku 2013 poslouchám, jak jsou ty nemovitosti předražený. A jsou teďka předražený nemovitosti? Nemyslím si. OK. No, protože když se kouknu jako na výnosový procento nemovitostí třeba na mých oblíbených lokalitách, tak je to velice špatný. Ale předpokládám, že ty máš asi nějaký svý oblíbený lokality, že se zajímáš se ne úplně asi o velký města a tam ten výnos může být pořád ještě zajímavý. Určitě, pořád jsou lokality, které jsou výnosově zajímavé, nicméně jako asi je nutný říct, že vůbec není dneska důležitý jít za výnosem. Byť já jsem teda velký příznivce výnosového procenta při investování, protože já třeba, Vojto, se svýma klientama vlastně řeším vždycky jako dvě zásadní strategie a to chceme být jako maximálně efektivní, pokud ano, tak kliente pojď a musíme jít do lokalit, kde je vysoký výnosový procento. No ale většinou to výnosový procento je vysoký v těch, dejme tomu, vyloučených lokalitách, ale ne úplně v prémiovej, protože kdybych přečetl tady číslo, které mě zaujalo, vlastně to tvoje portfolio je odhadnutý kolem 200 milionů korun, je to 150 nemovitostí cirka. To znamená, že jako na byt to vychází 1,2 milionu. Tomu jsou přeci hrozný špeluňky, ne? Já vlastně nevím, co si mám představit po slově špelníka. Ne, protože já když třeba koupím teďka garzonku, fakt obyčejnou panelákovou garzonku Hradci Králové, tak za ní dám 2,2, dejme tomu 2,1, když to bude fakt dobrá cena. A to je fakt jako panelákový maličkej byt. Tak jak může vypadat byt za 1,2 milionu jako v průměru, jak to portfolio vypadá? Úplně jako stejně jako ta garzonka v Hradci Králové, ona bude mít stejný standard, akorát bude v jiný lokalitě. Bude v lokalitě, kde je nižší kupní síla, kde není tak vysoká velká aglomerace, která je dál od Prahy. A jedno, jestli jako si to představíme jako nějakou periferii jižních Čech, nebo Karlovarského, nebo Ústeckého, nebo Orlické hory. Takže to je vlastně úplně stejný byt, jako mám v Hradci Králové koupený, akorát je na severu. A jak vypadá tvůj, dejme tomu, běžný nájemník? Nebo co to je za lidi vlastně, kterým to pronajímáš? Téměř všichni lidi jsou pracující, to je vlastně jako moje podmínka. Ti nájemníci jsou úplně stejný jako nájemníci v Praze a to, že oni jdou prostě ráno se zbudí, mají nějaký svůj režim. Děti do školky nebo do školy, jdou do práce, musí vydělat peníze, mají své starosti, mají svoje nutnosti, čili já jako nevidím dneska rozdíl mezi nájemníkem Praha a třeba Kadaň. V bytě mi bydlí řidič kamionu, hasič. Tady taky podle mě bydlí jako hasič v nájemním bytě. No jasně. No, tak jsou stejní. Já taky bydlím v nájemním bytě třeba. Proč ne? Když jsme se spolu viděli, tak jsem se tě ptal, co je vlastně tvůj cíl, protože ty máš teďka velký realitní portfolio. Já jsem se tě ptal, co bude za 10 let, bude to 300 bytů, nebo kam míříš? No já to dneska jako neumím kvantifikovat, jo. Já vlastně jako nemám v hlavě cíl, že já jako Libor chci mít za 5 let 500 bytů, to určitě ne, to je něco, co mě nemotivuje, mě spíš jako motivuje budovat, jo. Aha. Čili já dneska začínám prodávat ty byty, které jsem nakoupil samostatně a začínám se soustředit na to, abych to portfolio měl vybudovaný ve svých vlastně jako činžovních domech pod jednou střechou, aby to bylo jako hezký ucelený portfolio, který bude benefitovat v budoucnu na tom, že je prostě ucelený. Jo? To znamená, že můžu najít investora, že to může dobře exitovat, že se to dá dobře spravovat, že tam nastavu náladu toho nájemního domu já, nikoli to SVJčko, že mě tam nikdo neokrade, protože byl vybraný ten dodavatel na rekonstrukci střechy a tak dále. No a k tomu bych se hrozně rád dostal. Jo? Jak vlastně probíhalo, protože ty jsi pak kupoval i celý panelák, že jsi koupil. Jsem to nazval sídliskový sen. A to, co mi přišlo jako nejzajímavější informace, že ty jsi to sám rekonstruoval. No tak asi si Vojto jako pochopil, že v tom životě se jako moc věcí jako nebojím, jo. Aha. A tak já rád jako přijímám ty výzvy. Musím teda ale říct, že tenhle byl moment, kterýho jsem se jako velmi bál mentálně, protože vlastně byl rok 2018, já měl 50 bytů a mě to generovalo pasivní příjem nebo příjem z pronájmu nemovitostí 200, 220, 250 tisíc, jo. Plně mi toho jako moc v životě nescházelo, jo. A velmi dlouho jsem se rozhodoval, jestli kupovat dál ty samostatné bytové jednotky, ale už jsem jako začínal být unavený, říkám si, jako tohle není moc efektivní. A nebo jestli se na to úplně vybodnu a půjdu dělat něco jiného, a nebo jestli se zaúvěruju víc a začnu kupovat prostě větší objekty. Ten závěr byl jako jednoduchý, jako vzhledem k tomu, že prostě od 20 let podnikám, tak jsem si jako nedokázal představit, že prostě budu každý den popíjet někde kafe a budu čumět na YouTube a tak jako nebudu mít do čeho píchnout. Tak říkám, OK, tak prostě pojď prostě budovat dál jako. A já vůbec neměl zkušenosti s činžákama, nejsem stavař, nemám to vystudovaný v životě, jsem strašně jako levej na manuální práci, nemám k tomu vztah. A začal jsem jezdit vlastně po těch nemovitostech. A musím se teda přiznat, já jsem si vlastně jako dal cíl, že chci kupovat nemovitosti třeba od 700-800 metrů čtverečních obytné plochy a vejš. A velmi dlouho mi trvalo, než jsem ji našel. Protože já už jsem tady zmínil jednu věc, a to je nějaká finanční disciplína. Já myslím, že ať jsi jako jakýkoliv investor, akcie, nemovitosti, ať jsi z Prahy, z Budějovic, z Kadaně, z Ostravy, z Brna, tak můžeš uspět, ale musíš mít jako tu disciplínu. A pro mě ta disciplína je to, že mám prostě ostrou tužku, kalkulačku a papír a vlastně si ve 2 minutách dokážu velmi jednoduše spočítat ekonomiku toho projektu a té nemovitosti a to jsem udělal. A začal jsem jezdit po těch nemovitostech, ale problém byl ten, že už mi všichni říkali, že jsou drahý, anebo jsem cítil, že pořád jako lezou. Byť dneska z dnešního pohledu vlastně, kdo začal kupovat v roce 2018, tak neprohloupil. A ono se jako dělá jedna věc a to, že zhruba 1,5 roku jsem nic nekoupil a pořád mi to jako nevycházelo. A teď to, že to nevychází, si představ, že tam nebylo výnosový procento, že to byla špatná lokalita, že to byl dezolátní stav, že to nemělo ten správný koncept, který jsem chtěl od té investice. Já jsem tenkrát vlastně sledoval celý pás Krušných hor a můžeme si to představit jako třeba Děčín, Ústí nad Labem, Most, Kadaň, Klášterec na Ohří, Ostrov, Sokolov, Cheb, Aš. A říkal jsem si, že v této lokalitě bych chtěl koupit prostě jako činžák z toho důvodu, že prostě bydlím v Kadaně a ten dojezd je třeba hodina, maximálně 1,5 hodiny. A relativně jako ten kraj mám navnímaný a umím ho a uměl jsem ho. A po 1,5 roku už jsem byl jako fakt frustrovaný a myslel jsem si, že, jako, že to zapíchnu a zabalím to, říkám, hele, vědě Libore, vydrž ještě měsíc, 2, ono se to většinou zlomí, pojď začít jezdit úplně na všechno, i na úplný nesmysly a oni se ty dveře otevřou. Tak jsem začal, zareagoval jsem na jeden inzerát, přijel jsem tam, už z auta jsem viděl, že je to průser, že ta inzerce byla mnohem lépe udělaná, než byl skutečný stav, čili byl to nějaký polorozpadlej činžovní dům, ale skutečně polorozpadlej. Panelový dům, to nebo činžák? Ne, byl to takový cihláček, jo, 8 bytů. Okay. A říkám, no tak tohle je průser, jako to nechci. My jsme se hned rozloučili, říkám, no paráda, další dopoledne vyhozený, další čárka k frustraci. A tak jako k blbý náladě. A odjel jsem. A on mi ten člověk za měsíc, nebo za týden, za nějakou takovouhle dobu zavolal a říká, pane Váka, vy jste sice tohle jako nechtěl, ale já tady mám něco, co by vás mohlo zajímat, já tady mám panelák. Panelák? A teď mi jako začalo vyskakovat takový ty černý scénáře, ty předsudky, jako panelák, jako co to je, teď to neumím, jako jak to mám koupit, teď je to velký, kdo to bude spravovat, kdo to zrekonstruuje a tak dále. Tak pro zajímavost jsem se tam byl podívat, ten panelák byl jako ve velmi dobré lokalitě v té dané oblasti, ale byl to takový jako skvot vybydlený, to prostě bylo vymlácený na panel. A když jsem tam přišel, tak úplně to na mě padlo ta deka a říkám, no tak tohle je fakt jako blbý. A prošel jsem to konstrukčně, nebo v rámci bydlení to bylo moc pěkný, tam bylo 25 bytů, 5 garáží, nějaký nebytový prostory, 2 vchody, 4 patra, 2 výtahy. A z tohohle hlediska se mi to líbilo, jo. A říkám, ale já tady potřebuji zrekonstruovat 1500 metrů čtvereční obytné plochy, jo. To je třeba 4000 kubíků stavarského materiálu a prací. Říkám, kdo to bude dělat, jako. Ten člověk mi řekl, že za to chce nějaký peníze, což jako pro mě byl ekonomický nesmysl. A já jsem tam tenkrát odhalil jeden potenciál, který já vlastně dneska svým klientům velmi dopodrobna vysvětluji a velmi často jsme schopni i v roce 2023 a myslím si, že v dalších letech uspět, a to je prostě nějaká konkurence, protože vlastně když přijdeš do lokality, kde není moc velká konkurence, a ta konkurence je třeba Praha, Hradec Králové a tak dále, Ústí nad Labem, ale když vybereš nějakou lokalitu, kde není moc investorů, kde ten trh je takový jako relativně přiblblej, zamrzlej, moc nefunkční na první dobrou, tak to jsou dneska pro mě nejlepší lokality. A já jsem tu ekonomiku, kterou jsem měl napočítanou, tak jsem ji vlastně začal okamžitě měnit, protože ta konkurence mi dávala jistotu toho, že ten nájemní trh v tom městě můžu částečně definovat, čili zvýšit nájem, říct si o víc peněz. A tak jsem to přepočítal, říkám, hele, tohle to mi jako dává velký smysl. To asi jako ekonomicky, matematicky vychází. A začal jsem uvažovat, že to koupím. A byl jsem v situaci, že jsem to tam měl hodinu a půl, že jsem se musel zadlužit jako prase, že jsem neuměl rekonstruovat, že to bylo vybydlený na panel. A teď jako začaly ty pochybnosti, jako máš to zapotřebí, co když se tam spálíš, co když to vnímáš špatně, co když tě stavební firma okrade, kdo to bude jako dělat, kdo to bude spravovat. No přesně, protože ty už u toho prvního bytu si říkal, že jsi to měl promyšlený. Ale jak jsi mohl mít promyšlenou jako nákup paneláku, když jsi nevěděl ani kdo ti to zrekonstruuje, a kolik to bude stát? No tohle promyšlený nemáš, jako já jsem to neměl. Okay. Měl jsem to v takých jako základních konturách, no. Je to tenhle ten panelák? No, tak to je moje jednička. To je první panelák, který jsem koupil, já jí říkám jednička. To je hezký, to je hezký. A tohle to už je rok 2019, tady už se rok na tom paneláku pracovalo, čili už tady mám hotovou fasádu. Pamatuju si, že v poslední krok už bylo dodělat jenom balkony, výplně, už tam jsou plastový okna, vnitřky jsou zrekonstruovaný. Já nemám bohužel fotky, jak to dřív vypadalo zvenku, ale ty jsi tu fotku přejel. Když se vrátíš nahoru, jo, tak si to prohlídni. Tady jsou vymlácený okna, vlastně chybí tam prostě rámy od oken, no prostě skvot. A tam nikdo nebydlel? Tam nikdo nebydlel, to bylo prázdný. Okay. Ale jako cítil jsem, že to tam teda jako muselo být drsný. Jo. Ale to je investorsky vždycky skvělý, taková ta nemovitost, kterou vidíš a řekneš, ježišmarja, to je hnus, to nechci koupit. To byly vždycky nejlepší investice. Jo. A já vždycky, než něco koupím v dané lokalitě, tak jdu na město a trošku se jako nabrýfuju, jak to tam vypadá. Aha. A oni mi prostě řekli, že fakt to byl skvot a že ten původní majitel to asi jako nevedl tak, jak by si ty lidi představovali. A tak jako se na mě dívali samozřejmě skrz prsty a že to prostě zrekonstruuje, že tam bude obchod s chudobou a že mi prostě v 25 bytech bude bydlet 300 lidí a budu brát sociální dávky a tak dále. Říkám, hele, to se vůbec nemusíte bát, mě tohle jako lidsky odporný. No, takže jsem se rozhodl, že bych asi do toho šel, takže klasický kolečko v bankách, nějaký úvěry a tak dále. Byl pátek, 11 hodin dopoledne, Karlovy Vary, hypoteční banka, pamatuju si to jako dneska, bylo to jaro 2018. A teď tam ležela přede mnou ta úvěrová smlouva. Pamatuješ ty čísla? Nebo? Pamatuju se velmi dobře, úplně už cítím, jak se mi stahuje žaludek. Byť to jsou jako dneska relativně už směšný čísla, jo? No jasně. Ale jako to se ze svý hlavy tu lána jako nevymažu, jo? A teď prostě se dívám na tu ředitelku té banky a říkám, hele, já to nepodepíšu, jako sorry. A teď vlastně si představ to kolečko. Odhady hotový, s majitelem zrevidovaná kupní smlouva, já to měl spočítaný, 3 měsíce jsem v tom ležel, předběžně se vytipovaný živnostníci nebo firmy, které to budou opravovat. A teď prostě jako z hodiny na hodinu říkám, ne, já do toho nejdu, já to prostě nedám mentálně. Bojím se. Takže jsem odjel, omluvil jsem se, řekl jsem, že potřebuji týden a že si to ještě jednou promyslím a že definitivně řeknu podepíšu nebo nepodepíšu. Takže jsem zase vzal kalkulačku, Excel, spočítal jsem si to znovu, mi to prostě krásně vyšlo. Říkám, hele, Libore, jako v tom životě se asi můžou stát horší věci, než to, že prostě tady blbě spočítáš nějakou ekonomiku nebo že tam na tebe vyskočí nějaký kostlivec, který neumíš naplánovat. Podnikal si, nějakou zkušenost máš, už máš něco za sebou, není to asi jako životně nebo extrémní chyba, která by ti jako zkazila celý život. Prostě pojď do toho. Takže jsem se pak po týdnu ozval, podepsal jsem to. No a začala celá ta sranda, jo. Takže já jsem tam měl panelák před rekonstrukcí a já vlastně jako nevěděl, co je štuk, co je perlinka, že jo. Takže jsem se tam pozval ty řemeslníky, ty živnostníky, tak jsem to tak navnímával, ty slangy, že jo. Já vůbec nevěděl, o čem jako mluví, jo. A teď prostě potřebuji zrekonstruovat 25 bytů, společní prostory, stoupačky, dešťáky, odpady, výtahy, vestibuly, sklepy, rozvaděče, elektriku, pojiskový skříně a všechno to musí na sebe navazovat. Nesmíš tam udělat chybu, že jo, protože když uděláš chybu, tak si tam prostě nezapnou elektrickou plotínku, protože to prostě elektrika nevydrží. No tak jsem v tom tak jako začal plavat, ale tak jako člověk se jako velmi rychle zorientuje, pokud jako musí. A začal jsem to dávat dohromady, no. No tenkrát jsem si slíbil jednu věc, že nechci, aby mě to stresovalo a že mi je vlastně jedno, jestli ta listela v té koupelně prostě na 5 metrech ujede o milimetr nebo o centimetr, že já tam bydlet nebudu a že si myslím, že ten nájemník ohodnotí to, že je to čistý, nový, v nějakém standardu. A já se jako odmítal stresovat tím, že je to prostě jako třeba křivě obložený. A vždycky jsem se snažil ty svý nemovitosti nebrat osobně, vždycky, nebo dneska jsem jako jednoznačně odosobněnej od těch nemovitostí, nedávám do toho emoce, takže to mi jako tenkrát velmi pomohlo. Jak dlouho to trvalo, než si to vlastně dal do nějakého pronajímatelného stavu? Rok. Takže rok si rekonstruoval a pak si začal inzerovat. Pak jsem začal inzerovat, no. A to jsi taky dělal sám, teda? Jasně, všechno jsem dělal sám. Je to vůbec reálně možný stihnout udělat kolik 50 bytů? 25 bytů, to je v tom pronáku. 25 bytů. Stihneš to, jo, prostě to odinzerovat. A... No víš, co byla největší sranda, že jsem odešel z té firmy Solaris, abych měl ten zajímavý příjem bez práce a já jako dělal jsem zase 12-13 hodin denně, protože jsem se vlastně staral už o svých 50 bytů. Dělal jsem dodatky, dělal jsem smlouvy, dělal jsem vyúčtování, dělal jsem si účetnictví, součetní. Teď jsem vlastně hledal rok a půl tu akvizici, takže jsem jezdil po republice a koukal jsem se na baráky. Když jsem tu akvizici našel, ten panelák, tak jsem vlastně dělal tu svoji standardní agendu, plus jsem to rekonstruoval, jo. A když jsem to nerekonstruoval, tak jsem vlastně nechtěl ty nájemníky, nebo chtěl jsem ty nájemníky vybírat sám, abych tam dal jako tu dobrou atmosféru nájemní do toho baráku. Takže jako musím říct, že to pro mě bylo období velmi intenzivní práce, ale věděl jsem, že tam je světlo na konci tunelu, že když do toho dám prostě rok svýho života, tak prostě můžu říct, že mi to prostě bude generovat nějaký pasiv. Okay. Myslím si, že spoustu lidí napadne, když vidějí fotku toho paneláku, že je to třeba ve vyloučené lokalitě a že můžeš být ten člověk, který třeba vydělává, jak se říkají ty obchodníci s chudobou. Určitě. Mohl jsem to takhle pojmout. Jako, ten panelák má dneska nějakou ekonomiku, kdybych tam dělal obchod s chudobou, tak ta ekonomika je 3x lepší. Okay. A navíc ten panelák je zasazený v sídlišti a to sídliště je velmi slušný. A tenhle ten panelák to byl dům hrůzy. A co dneska podle nějaký legislativy a zákonů lze udělat, že ty na ulici a de facto i na číslo popisný můžeš dát takzvanou bezdoplatkovou zónu a tím majiteli a provozovateli toho baráku znepříjemnit to, že se tam nedají pobírat sociální dávky. A to se tenkrát stalo, aby oni ho motivovali s tím barákem začít něco dělat. Takže ty si nemohl tam mít takovýhle lidi, kdyby jsi chtěl? Ne, nemohl. I kdybych chtěl, tak jsem nemohl, ale mě to tenkrát hrálo do karet A vlastně jsem to zrekonstruoval, pronajal jsem to a město samo za mnou pak přišlo a řeklo, pane Váka, my si vážíme toho, co jste tady udělal a jako gesto vám vlastně jako říkáme, že jsme tady zrušili tu bezdoplatkovou zónu. Aha. Pro mě to vůbec nic neznamenalo, ale byl to hrozně hezký moment toho, že oni tenhle ten panelák oficiálně řekli, už to není jako ghetto, už to není bezdoplatková zóna, ale je to krásný, čistý bydlení a vlastně to zacelili do toho celého sídliště. A využíváš tohle systému právě toho v ozovkách obchodu s chudobou na nějakých jiných nemovitostech, který vlastníš? Vojto, já pokud se dneska podívám na to 150-bytový portfolio, tak si myslím, že tam mám tak 3-4 rodiny na dávkách. A já bych to téma trochu jako vysvětlil. Já si myslím, že v České republice je jedna velmi zajímavá sociální dávka, to je takzvaná hmotná nouze. A hmotnou nouzi si představ jako typickou maminku samoživitelku s 2 dětma, která se do té situace může dostat leckdy ne svým zaviněním. A to si myslím, že jako je správná sociální dávka. Ale pak jako takový ty příspěvky na bydlení, kdy ve 2.1 žije 12 lidí a každý si jde pro 4 000 a tomu majiteli z 2.1 přijde 38 000, tak to si myslím, jako, že je teda jako strašně špatně. Je to teda lidsky hnusný, mně se to úplně příčí a to je něco, čemu já se jako vyhýbám velkým obloukem. Byť jsem teda jako často s tímhle spojovaný, jako nerozumím tomu, ale asi to pramení z nějaký neznalosti. No a jak to funguje, když máš byt ve vyloučené lokalitě a chceš třeba tohle, no to není, já nevím, jestli to je zneužívání systému, asi je, a chceš mít v jednom bytě právě těch 14 lidí, kteří budou brát ty dávky a chceš toho nějak jako využívat, tak jak se ženeš ty lidi, nebo jak? No, to je jako, mě se na to často lidi ptají, já to nedělám, ale znám spoustu lidí, kteří to takhle mají nastavený. A musím jako potvrdit jednu věc, že dneska to je zavedený velmi zajímavý biznis, který je funkční. Tam vlastně si stačí koupit v té lokalitě ten byt, ty lidi se ti přihlásí sami. Pane majiteli, nás je 8 do 1.1, udělejte nám smlouvu, jedem na sociálku, my vám dáme prostě 20 čistýho. A ta sociálka to posílá rovnou majiteli? Může. Takže ten majitel toho bytu vlastně má jistotu, že vždycky on to vlastně pronajímá státu. De facto. Hrozný jako. No mně přijde úplně šílený, co pak, že to dělá jako podnikatel, který není třeba v politice, ale že jsou i politici, kteří jsou tímhletím známí, že to dělají a že to ta společnost akceptuje. Tak ono to je asi jedno, jestli jsi podnikatel nebo ne, já spíš myslím, že to, jako, že to má lidský rozměr. Jo, tak vlastně. Jako hygiena, a to, když tam prostě přijdeš a tam se vykouříš 6 krabiček denně, žijou tam 4 děti, se ti z toho chce jako brečet a zvracet zároveň. A to podle mě jako normálně vychovaný člověk, který má nějaký zásady a hodnoty v životě, na tohle jako nikdy neudělá. Jo. No, protože mně přijde ta hodnota vlastně té tvý práce, nebo za co tě v uvozovkách i ta společnost odměňuje, že dáš něco do pořádku a pronajmeš to, že něco poskytuješ, nějakou službu, by se dalo říct, a takhle to ohejbáš a zneužíváš. No. Když děláš ten obchod s chudobou. Snažím se o to, no, jasně. Takže obchod s chudobou je jasně dneska definovaný, já se tomu vyhýbám velkým obloukem a ty jsi to asi správně pojmenoval. To je to, co mě baví, já prostě jako těm lidem dávám slušnou hlavu, teda střechu nad hlavou. Oni se mi odmění tím, že mám dlouhodobý a stabilní nájemníky, ono se to pak prokreslí do toho, že se o to nemusím moc starat a myslím si, že v tom řetězci jsou jako všichni spokojení, jo? Že nic nechcem po státu, já do toho dám svou investici, nesu tu riziko, jsem investor, jsem podnikatel, starám se o ty lidi, pro mě to dneska jako rozšířená rodina. My tam jednou za rok přineseme láhev, vína, popřejeme hezký nový rok, dáme dětem hračky a takhle jako fungujeme. Hele, doteďka to vlastně pro mě zní jako taková pohádka, jak ty vyprávíš o nemovitostech, prostě jsem začal nakupovat a ono to jako funguje. Máš i v tomhletom svém, jak se říct, oboru nebo nějakým stylu podnikání nějaký faily nebo něco, kde tě to... Zásadní můj fail bylo to, že jsem se měl do toho vrhnout mnohem intenzivněji. Protože vlastně dneska, když vidíš ty nemovitosti, co udělali, tak by to bylo jako výrazně finančně zajímavější. A navíc jako mě ta práce naplňuje a dneska jako nechápu, proč jsem těch bytů nekupoval víc, ale asi tam byl nějaký předsudek, možná tam byl nějaký strach a to je jako takovej můj strašák, s kterým jsem se musel naučit žít. Stalo se mi, že jsem koupil nemovitost, kterou jsem koupil špatně. Měla špatnou ekonomiku, že jsem ji koupil a musel jsem ji hned prodat a spletl jsem se třeba, že tam byli špatní nájemníci vedle nebo sousedi. Takže asi jako mám za sebou takovýhle 2-3 byty. Já jsem vlastně jako dneska manažer své budoucnosti, jo. Čili ty to portfolio můžeš dneska víc tak, že nad tím mávneš rukou, neděláš revize, neřešíš únikové cesty, bezpečáky a tak dále. Ale pak to vlastně jako je tikající bomba a my dneska neděláme nic jiného, že máme prostě jako velmi dobře naplánovaný kalendář těchto věcí. a snažíme se mít jako všechno na 110%, aby ten dobře šlapající biznis vlastně negeneroval nějaký zásadní chyby typu požár a že nemám hydranty a že se stane fakt jako nějaký průšvih na lidském zdraví. Ty máš, než se ještě pustíme do takových jako praktičtějších otázek, které na tebe mám připravený, ty děláš ještě jiný typ biznesu a to, že lidem předáváš nějaký know-how toho, jak si třeba vytvořit právě nemovitostní portfolio. Jak tohle to probíhá? No úplně jednoduše. Já asi vlastně jako vysvětlím, proč to dělám, protože mě se dnes a denně lidi ptají, proč to, Libore, děláš? Kvůli penězům, ne přeci? Nenažranej Libor, jo? Tak já musím vysvětlit jednu věc a to je nevýhoda nemovitostí. Pokud začnete budovat a kupovat nemovitosti, a to je jedno, jestli chcete mít 10 nebo 50 nebo 1000 bytů, tak budete taky osamocený voják v poli. A já jsem to vlastně dělal od roku 2013 do roku 2019 sám. 6 let sám ve svý hlavě, nezdílení úspěchu, nezdílení chyb. A mě to prostě přestalo bavit. Vlastně mi tam chyběla taková ten sociální kontakt, ta lidská stránka, protože já jsem odešel z firmy, kde bylo relativně hodně lidí na ten můj věk a na ten daný obor. A chybělo mi to. Začal jsem jako na sobě pociťovat, že vlastně jako budovat ty byty jako je hezká věc, ale že už mi to jako nedělá moc velký radosti. Takže jsem se rozhodl, že v roce 2019 vezmu správce, zdravím Milana, děkuju Milane, že vezmu správce a že mu to tak vlastně celý předám a on se o to bude starat a já si vlastně jako uvolním ruce a začnu dělat zase něco jiného. Takže mýho správce si dneska představ tak, že disponuje penězma, kouká na účet, řeší nájemníky, dělá smlouvy, dělá rozpočty, má obálku s penězma, dělá rekonstrukce, připravuje mi daňový přiznání součetní, čili od A do Z. To je obrovská deviza toho a já už to dneska můžu nazvat skutečně pasivním příjmem, protože si s ním prostě dám jednou za měsíc oběd a on mi jako odvede skvělou práci, já ho prostě odměním a všechno jako zalitý sluncem. Ta motivace, proč jsem vlastně chtěl toho správce, proč jsem z toho systému chtěl odejít, bylo, že jsem začal cítit, že bych rád dělal něco jiného. A tvůj nedávno, nebo minule, nebo nedávno tady byl host, Mirek Junáš, tak to je člověk, kterýmu já vděčím za hodně, protože on mě před x lety jako objevil, pořádali nějaký v rámci realitní vzdělávacího institutu nějakou konferenci, pozvali mě tam, za to jsem jim do dneška vděčnej i s Ivanou Cikánkovou. A já jsem vlastně poprvé vystoupil na konferenci, kde jsem otevřel karty. To byl první ročník? To byl první ročník, jsem našel dokonce i fotky z toho. Jo, skvělý. To tenkrát jako byl další pro mě životní moment, nevystoupit na té konferenci, ale říct jako já jsem Libor, mám tady 100 bytů, vydělává to slušný prachy, můžete se podívat do těch střev, transparentně to ukázat a říct, nechce s tím někdo pomoct? A tohle se vlastně jako stalo. Já jsem dlouho přemýšlel, jestli vlastně s tím mám vyjít ven, otevřít ty karty a začít se takhle prezentovat, protože jako všichni mi pokládají otázku, proč to děláš, proč to těm lidem říkáš, proč to jako prezentuješ. Nicméně já jsem zastánce toho, že jsem v životě nikdy nic neukradl, nikoho jsem nepodvedl. A proč bych se jako měl stydět za ten úspěch? A vlastně jsem přišel na první konferenci, na nějaký druhý workshop a tak dále, začalo se to nabalovat. Já jsem začal zjišťovat, že mě to jako začíná velmi bavit a začal jsem v sobě cítit něco, co jsem dlouho necítil, jo, takový ten drive. A mělo to jeden společný jmenovatel a to, že jsem začínal potkávat jako zajímavý lidi, kteří chtějí investovat, nebo už mají portfolio, anebo ho chtějí zvětšit a neměli si s kým vlastně jako popovídat. Takže já jsem na začátku začal dělat pouze to, že jsem si s těmi lidmi začal povídat, porovnávali jsme si ty portfolia a už jako tenkrát ten Mirek a ta Ivana mi říkala, prostě ty čísla máš super, jako ty seš úplně někde jinde než všichni ostatní. A začal jsem to jako cítit i sám prostě na těch lidech, s kterými jsem potkával a který mi taky ukazovali, co mají za sebou, čeho dosáhli a viděl jsem, jak to portfolio je u mě jako dobře nastavený ekonomicky, finančně, systémově. A začal jsem vlastně v sobě cítit nějakou sebedůvěru toho, že bych možná mohl někomu pomoct to lépe přenastavit nebo to vybudovat. Jo. Takže ty začátky byly takový jako spontánní, přirozený, kdy já jsem se jako vůbec nestylizoval do toho, že jsem tady jako nějaká kapacita přes budování portfolio nemovitostí, ale bylo to spíš jako takový přirozený. No. A vlastně se to dostalo zase někam, kam jsem vůbec neočekával a to, že skutečně dneska 90% svýho podnikatelského nebo pracovního času dávám vlastně jako svým klientům, kteří si mě najímají, a já s nima buduju ty jejich portfolia. A jedno, jestli to je 5 bitů, nebo 50, nebo 200. OK, no protože já jsem včera byl, ty jsi mě pozval, že na svůj seminář, na který jsem přišel, na část toho semináře. A já jsem si řekl, tyjo, wow, to je jako dobrý informace. Teďka prosím vás, to není placená spolupráce, tohle to je jenom jako fakt můj dojem, protože jsi mě tam pozval a řekl jsem si, kdyby mi tohle to někdo řekl před 5 lety, tak možná těch bitů mám jako 5krát víc nebo i 2krát, protože nad tím přemýšlíš jinak. Oni to jsou vlastně základní informace, ale ty už to máš vymyšlený a ty lidi ušetřejí čas tím, že jim jsi schopný říct část toho know-how. Takže jedna, jestli tomu dobře rozumím, tak ty děláš takové semináře pro veřejnost a pak, když se rozhodnu, tak s tebou můžu nějak spolupracovat víc úzce, což může se zdát drahý nebo levný, nevím, ty za to chceš asi necelých 100 000 korun, že jo? A s čím to spočívá tahle ta spolupráce? Já to rád vysvětlím, ale musím zmínit jednu velmi důležitou věc, a to, že vlastně já nedělám dneska nic jiného, než monetizuju svý vlastní chyby. Od těch 20 let, co podnikám, protože já jsem těch chyb udělal spoustu, ať je to strach, předsudek, ať je to jako špatně spočítaná ekonomika, ať je to přeplacená rekonstrukce na bytech, ať je to nekoupení této nemovitosti, nerozkryl jsem třeba potenciál. Takže já jsem si vlastně dal takovou strukturu svých vlastních chyb, zároveň jsem si dal strukturu toho, co jsem udělal dobře, sestavil jsem si v hlavě nějakou kuchařku a řekl jsem si, Libore, ty prostě musíš mít v hlavě a připravit něco, že teď, kdybys to měl začít dělat znovu, tak to musíš udělat mnohem lépe a efektivněji. A to je vlastně jako něco, co předávám těm klientům. A já jsem dneska, jak to říct, no možná trochu jako veřejně známá osoba v tom investování do nemovitostí. A cítím jako takovou vnitřní potřebu těm lidem ukázat, že takovej ten standardní konsenzus toho, nebo ten systém, vezmu si 80% LTVčko, hypotéku v ČSOB nebo v Komerčce a půjdu si koupit prostě novostavbu do Hradce Králové nebo na Jižním Městě v Praze, je jako nefunkční model z pohledu investora. On je funkční z pohledu toho, že zainvestuju do toho peníze, ten byt se mi tam 20 let bude válet, já ho budu splácet, budu tam mít nějakou lehkou starost a pak ho třeba dám dětem, nebo to bude mít jako můj důchodový systém. Protože tenhle ten typ investice je jako naprosto blbovzdorný, jo. Tady nejde neuspět, protože ty nemovitosti prostě do budoucna porostou, ať chceme nebo nechceme. No a kdyby nerostly, tak ti to bude splácet nájemník vlastně tu hypotéku. Přesně tak. Ale já se vlastně jako specializuju na úplně jiný lidi a to jsou lidi, kteří chtějí být vlastně jako těma efektivníma investorama a kteří nechtějí dělat tyhle ty věci zažitý. Čili to je to, o čem vlastně ty mluvíš a co jsi včera viděl. Já myslím, jako, že to není žádná jaderná fyzika. Je to prostě o tom, že umím jako velmi jednoduše lidsky pochopitelně vysvětlit, co to investování je, kde to má jako klíčové parametry, na co si dávám pozor, jak bych to měl udělat. A to se snažím jako předávat tady na těch veřejných workshopech, seminářech. Ale to je tam jedna noha, pak druhá noha je, že máš klienta, ten za tebou přijde, dejme tomu, že má 10 milionů korun, jako ty jsi měl v tom roce 2013, myslím, kolik to bylo, a ty mu z toho jsi schopný postavit nějaký nemovitostní portfolio. Teda, jo? Je to tak. Zajímavý. Já jsem slyšel, že i jeden z tvých klientů je Juraj z Investownu. Jo, zdravím, Juro. A to je právě taková moje odbočka. Jak ty třeba vnímáš služby typu Investown? Určitě je to velmi zajímavý doplněk ke standardnímu financování. Myslím si, že je dobrý, že to tady je. A i já to občas se svýma klientama využívám. Jak to využíváte? No tak třeba si vem to, že budeš dělat developerský projekt. A teď teda zase já musím říct, že to není placená reklama Investownu, ale ukážu jako reálný případ. Jo? Přijde za mnou klient, který chce na Klínovci zdevelopovat 3 činžovní domy na pronájem, hodnota 100 milionů korun, má pozemek, za svý vlastní hotový peníze třeba v hodnotě 8 milionů, nemá stavební povolení. Takže potřebuje projektáky, potřebuje možná EU, potřebuje udělat grafické návrhy, potřebuje to dotáhnout do stavu stavebního povolení a ono to stojí peníze. A pak ty vlastně jako přijdeš za takovýma službama, řekneš, tohle je můj záměr a oni řeknou ano, tak my si vezmeme do zajištění asi ten pozemek a udělají takový jako bridge, takový překlenovák, třeba na období 2 let, než ty to dotáhneš do stavebního povolení a pak vlastně to stavební povolení můžeš vzít a přinést třeba do spořky nebo někdo, kdo dělá jako developerský financování, což je dneska relativně běžná věc. Jo. Takže ty to vidíš vlastně z té druhé strany, že ti ten Investown pomáhá zafinancovat třeba projekt, který máš zrovna vymyšlený. Určitě, ale tak on to může být projekt vymyšlený, ale může to být jako činžák, může to být bytová jednotka, může to být cokoliv. Jo. Kdybych se ještě vrátil k těm tvým seminářům, tak ty často používáš to slovo ten pasivní příjem. Jo. Mikýř by k tomu dodal a krvácení z konečníku ještě, tam vždycky dodává. Mně to přijde trošku jako protimluv, protože ty podle mě nemáš pasivní příjem, ty jsi normální podnikatel, máš firmu, máš zaměstnance, kteří se tě o to starají, ale podle mě, a klidně mě to vyvrať, není přeci reálný, že vlastním třeba 5 nemovitostí a že to je pasivní příjem, o který se nemusím starat. Stejně tomu musím dát nějakou energii. Myslíš si, že to je teda reálný vlastně třeba 5 nemovitostí a říkat tomu, že to je teda ten bájný pasivní příjem? Ale já bych jako asi udělal pasivní příjem rovná se svoboda. Proč to vlastně jako děláme, je ta svoboda, to je to, co chceme. Svoboda rozhodnutí, jestli půjdu do práce, nepůjdu do práce, toho, že vlastně nemusím v té práci každý den být a něco vlastně v pozadí mi generuje příjem. Vlastně já nevím, jak to jako nazvat, když máš 5 bytů, jo? Protože já mám klienty, kteří mají 5 bytů a mají správce a nestarají se o ty byty. A mají toho správce z toho důvodu, že to portfolio budujou a chtějí růst a ten svůj čas potřebují využít někde jinde, v terénu. Mám klienty, kteří jsou prostě v situaci, že portfolio už nebudujou, mají 5 bytů a stejně si to správce vezmou, protože to jako nebaví jezdit na ty byty. Mám klienty, kteří mají 5 bytů a to portfolio si prostě spravovat sami budou vždycky asi a pak jako můžeme polemizovat, jestli je to pasivní příjem nebo ne. Jo. Na druhou stranu, pokud se staráš o portfolio 5-10 bytů, tak je to velmi málo práce, pokud všechno uděláš na začátku správně. Dlouhodobý nájemník, slušný stav toho bytu, správně postavená nájemní smlouva, správný výběr nájemníka. Tak v ideálním případě tomu nájemníkovi máš vlastně jednou za rok donést víno a udělat mu vyúčtování. A zvednout mu prostě v létě telefon, když se tam rozbije prostě radiátor nebo v zimě. Jako zní to fakt dobře, ale popravdě i moje zkušenosti jsou podobné, jakože se o to za stolik nemusím starat. Čekal jsem, že to bude horší. Ano. To většinou lidi říkají. Tam, kde se dělá ta chyba, je, že ten byt koupíš, dáš tam nájemní smlouvu a pak za 3/4 roku zjistíš, jako, že on ti nezaplatil 7 měsíců nájem. Že? To je špatně. To je blbý. No. Každopádně, proč jsem si tě pozval a kdy mi přijdeš jako úplně nejcennější host, nebo kde je ta tvoje knowledge úplně nejcennější, je to, že jsi podle mě schopný hodně dobře vnímat to, co se teďka děje na tom trhu, na což se tě chci zeptat, pak na ty praktické věci. Ale co se teďka děje na tom trhu? Zamrznul, myslíš si, že cena nemovitostí půjde dolů, máš z toho obavy? Začnu odzadu, tak asi už si pochopil, že moc obavy z toho nemám, protože už se takovýhle věcí jako nebojím. Co si myslím, že se na tom trhu stalo, tak si myslím, že ten trh zakopl a že vlastně jako tak vrávorá na jedné noze a neví, jestli má padnout dopředu nebo dozadu. Já rozhodně nejsem příznivcem toho, že říkám, ty nemovitosti padnou směrem dolů. Já o tom nejsem přesvědčený. Protože vycházím jako z několika premis a to, že cena nemovitostí jako rostla, velmi intenzivně, zajímavě. A ty lidi se tady na tom svezli. Čili důvod prodeje investorů nebo běžných lidí je, že vlastně chtějí sebrat zisky. A v okamžiku, kdy vlastně ten byt mám namyšlený, že prodám za 2 miliony a ten trh mi ho ohodnotí na 1 400 000, tak si myslím, že ten investor nebo ten člověk, který drží tu nemovitost, vlastně bude přemýšlet úplně jednoduše a to si řekne, tak já prostě v roce 23 to neprodám, počkám do roku 24 nebo 25 a pak to prodám za 2 200 000, jo. Čili ty 2 roky mi můžou prostě ušetřit, vydělat, nevím, jak to nazvat, 100 000. Myslím si, že se tady mluví se tady o jedné věci, a to, že spousta lidí nezvládne splácet ty hypotéky levné, které si brali za 1,5, za 2, za 2,5%. A že ty to doběhne a že ty tady bude jako velký výprodej těchto z těch bytů. Tak já osobně si myslím, že se tohle v žádném případě nestane. Si přihřeju polívčičku, protože jakožto bývalý bankéř, více jak 10 let v bance, můžu říct, že ta banka podle mě ti půjde vždycky naproti. Ona, v jejím zájmu rozhodně není to, aby si to nebyl schopný splácet a spíš ti natáhne splatnost. Nebo ti posune nějaký splátky a tak dále, ale podle mě je taky blbost, že se stane to, že ty lidi budou refinancovat a přestanou splácet hypotéky. Souhlasím. Ono to vlastně jako vychází i z nějaký naší české mentality a ekonomové by nám asi k tomu řekli víc, ale prostě tohle jako není Amerika, že tu nemovitost tady zapíchnu v odstěhu se 1000 kilometrů prostě někam jinam a ten úvěr si se splatním tím, že tu nemovitost dám prostě té bance, jo. Já mám ty zkušenosti úplně stejný, že ty banky se snaží a dělají hodně proto, aby tomu klientovi pomohli, dávají mu delší splatnosti a vychází mu vstříc. Ta dedukce je úplně jednoduchá, těch lidí bude úplně minimum. A navíc na tyhle ty lidi čekají ty vlčáci a ty žraloci, kteří jsou prostě v pozadí a mají přístup k těmhletěm lidem. Takže si myslím, že se to stejně do veřejného trhu příliš nedostane. A já si spíš myslím, že ten rok 2023 spíš bude obrovská příležitost toho, že tady budou určitý typy nemovitostí ve všech regionech, které se budou moct dát koupit levněji. To nepopírám, ale rozhodně to asi jako nebude plošná záležitost. A spíš si myslím, že tohle období nahrává ne celkový laický populaci, že si koupí levnější byt na bydlení, ale spíš těm investorům. Takže by se dalo říct, že rok 2023 může být fakt hodně zajímavý období, proto začít třeba investovat do nemovitostí, koupit si třeba svoji první investiční nemovitost. A když se proto rozhodnu, tak jak bych měl začít? Dejme tomu, že na nás koukají lidi z celé České republiky. Myslíš si, že se dá nějak generalizovat, jaký lokality, na jaký lokality bych měl koukat? Já vlastně ještě se vrátím o krok nazpátek. Já se svýma klientama dělám výkupy. To znamená, že vlastně ten můj klient, když jde do té spolupráce, on nemusí být bonitní, on nemusí mít hotovost, ale já ho vlastně naučím nakupovat nemovitosti pod cenou, dám mu nějaký know-how a on, když ho uplatní na tom trhu, tak vlastně zvedne telefon, řekne: Libore, našel jsem zajímavou nemovitost. Mně to trošku přijde, ty jsi tady zmiňoval ty vlčáci a žraloky, ty jsi taky takový žralok, ne? Jednoznačně. Okay. Dobře, každopádně to financování, k tomu se asi dostaneme, mě by zajímala ta lokalita, jako dá se to generalizovat na celou republiku? Já potřebuji dopovědět tu myšlenku. Dobře, opovídej, promiň. A já cítím, že od loňského léta mi začíná volat čím dál tím víc klientů na zajímavější výkupy. Takže to je to, co já vlastně dneska vidím v rámci celé České republiky a stovek mých klientů, že to skutečně jako začínají ty výkupy fungovat mnohem lépe, než fungovaly. Ale rozhodně to nevidím plošně, jo. A to mě dává vlastně, já nechci říct jistotu, ale trochu jako nadhled toho, že si jako nemyslím, že se tady prostě budeme bavit o tom, že ty nemovitosti plošně udělají minus 20%. Takže možná na nějakým jenom typu nemovitosti. Na typu nemovitosti, na typu vlastníků, na typu lokality. Podle mě prostě budou lokality a budou nemovitosti, které pojedou dál vesele nahoru. Existuje nějaká obecná rada, kde vybírat? Ale úplně jednoduchý, pokud chceš být efektivní investor, tak máš jako na výběr zcela jistě 3 lokality, Ústecký, Karlovarský a Moravskoslezský kraj. Ne proto, že tam jsou vyloučené lokality, ale proto, že tam jsou města, které generují prostě dneska nejlepší výnosový procento v České republice. A výnosový procento není nic jiného než návratnost. A nejsou to právě ty lokality, kde když přijde krize, tak ta cena nemovitostí tam bude padat úplně nejrychleji a nejdřív. Tak pojďme to otočit. Aha. Jseš investor a když si pro výnosový procento, proč jdeš pro to výnosový procento? Proč jdeš do té lokality? Protože je pro tebe zajímavý. Protože v Praze uděláš 2%, ale v Ústí nad Labem uděláš 6 a možná 12. A já si myslím, že v okamžiku, kdy v těchto těch krajích budou ty výnosový procenta pořád slušný, tak to bude přitahovat ty investory. Když to bude přitahovat ty investory, tak ty investoři uměle zvyšují tu poptávku po tom bydlení. A myslím si, že ty investoři nenechají spadnout ty ceny těch nemovitostí v těchto regionech. Jo. A kdybych to otočil ještě na lokality, takže ty si myslíš, že třeba Praha, Brno nebo ten Hradec Králové, Plzeň, že jsou výnosově méně zajímavé? Ale tak Praha zcela jednoznačně, Brno to je úplně jako mimo mísu, to je snad ještě horší než Praha. Plzeň si myslím, jako, že je lokalita zajímavá, kde už jako jde najít slušný výnos. Ty jsi mi řekl, že se chystáš, nebo že už možná na tom pracuješ, prodat 1/3 svého portfolia. Je to kvůli tomu, že očekáváš právě nějakou přicházející nemovitostní krizi? A tak očekávám neočekávaný. Ne, říkáš to správně, bavili jsme se o tom, já teď budu prodávat 1/3 a budu prodávat byty, které jsou v samostatných SVčkách. Důvodů prodeje několik. První důvod je, že potřebuji hotovost pro to, abych se mohl rozvíjet dál. A teď vlastně ještě úplně nevím, jakým směrem se chci rozvíjet, ale pravděpodobně asi pořád v nemovitostech. Druhá věc je, že jsem investor a potřebuji sebrat zisky. A dokud tu nemovitost neprodáš, tak ten zisk nesebereš. To je úplně to samé jak v akcích, jo. Když prostě máš Teslu vysoko, koukáš na to doma prostě v posteli, v telefonu, tak ještě si ty prachy nevydělal. Musíš to prodat. Vlastně jako cítím, že dneska po té 10letce, kterou mám za sebou, bych ten zisk mohl vybrat a že by mi to mohlo otevřít zase dveře do jiných pater, do jiných kontaktů, do jiných segmentů a mohl bych se začít učit něco nového, zajímavějšího. totiž když jsem na tebe napoprvé na internetu narazil, tak první věc, která mi proběkla hlavou, tak jo, tak týpek si tady napůjčoval 150 milionů, má byty za 170 a až přijde první pokles nemovitostí, tak o tobě budu číst, jaký jsi udělal průser. A ty jsi vlastně doteďka neřekl, kolik dlužíš. Je to úplně jednoduchý, to portfolio je dneska oceněný na standardní peníze 200 milionů. Když budu nohama na zemi a potřeboval bych to za den na den prodat, tak to za 150, za 170 prodám. A dneska mám v bance, včetně mýho domu, v kterém bydlím, nesplaceno si 40 milionů. Tak to je krásný. Jo, já si myslím, že to je jako not bad. Dobře. Sleduješ nějak třeba makro nebo úrokový sazby, bys koukal, co plánuje ČNB? Tak samozřejmě to sleduju, protože se mi na to klienti ptají a potřebuji nějaký všeobecný přehled. Dokonce mám vedle sebe jako ekonoma, s kterým jako poměrně často to makro, mikro probíráme, aby jsme trošku dokázali ten vývoj predikovat. A už jenom z toho důvodu, že já už jsem dneska v situaci a v roli, že už se nemusím financovat na českém trhu, ale můžu se financovat eurem nebo ve švýcarském franku nebo v dolaru, kde jsou jako výrazně nižší úrokové sazby, nepodléhám ČNB, vlastně nemusím už dneska podléhat Evropské centrální bance. Takže jako to makro opravdu začínám čím dál tím víc sledovat a potřebuju a vlastně jako na sobě cítím a pracuji, abych se jako z realitního investora pomalu začal překlápět jako spíš do finančníka, to je jako takový můj životní cíl hezký. Tenhle okamžik jako potřebuješ rozumět těm věcem. Takže finančník, private jet, takhle ten kufřík, jo. No tak to je zase jako něco, co mě nemotivuje. Mě jako fascinuje ten nespravedlivý systém toho života, jo. Že prostě když těm financím rozumíš, ten život je o poznání jednodušší. To je pravda, protože třeba i jako finančník můžeš využívat produkty, ke kterým se ten obyčejný investor nedostane, že jo? Víš, třeba lombardní úvěry, nebo možná, že někdo se dostane i s menšíma penězma nějakým kvalitním nebo zajímavému lombardnímu úvěru, ale jakmile máš víc peněz, tak ta banka k tobě přistupuje úplně jinak. Potvrzuju. Všechno levnější, nebo ideálně zdarma, že jo, produkty, nebo... To je jedna věc, ale druhá věc je, že se ti otevřou ty vrata a ty dveře těch možností, které prostě jako nevidíš. V tom klasickém režimu toho, že jdeš ráno do práce a ve 4, v půl páté přijdeš prostě sedřenej z kůže a jedeš v tom svým marastu. No. Vyšel celkem zajímavý článek na Newsstream a jenom přečtu ten nadpis, my dáme link do popisku videa a tam Dalibor Martínek na Newsstream píše: poraženými roku 2023 budou nájemníci. A vlastně popisuje, že by měla minimálně stagnovat cena nemovitostí, nebo že poroste, minimálně u těch novostaveb tam predikujou. A mě spíš tohleto navozuje myšlenku, nebudou právě vítězem roku 2023 investoři do nemovitostí? Vždycky budou vítězové investoři. Ať děláš nemovitosti, akcie nebo cokoliv jiného, vždycky ty investoři vyhrajou, protože jsou vlastně na vrcholu toho potravního řetězce. Protože oni nepracují, oni investují, ty peníze za ně pracují. Jo. A mě úplně jedno, jestli nemovitosti poklesnou o 20% nebo vyjedou o 5% vejš. Protože je to nějaký zakolísání, ale v dlouhodobém horizontu vím, že vždycky vyhraju já. Takhle je nastavená ta ekonomika, jo. A jestli někdo tady na tom trhu má prohrát, tak to skutečně budou ti nájemníci, protože ty jsou prostě jako na chvostu. Já jsem nájemník, teda. Prohraješ. Mně to zase přijde prakticky, že se můžu stěhovat a tak, ale to by byla úplně jiná diskuze. A to s tebou souhlasím. Deviza nájemníka je, že má svobodu toho se sebrat ze dne na den a prostě říct čus a dát výpovědní, nebo dát prostě výpověď s nějakou výpovědní lhůtou, jo? No, ale dejme tomu, že ty by si teďka přestěhoval z Kadaně do Prahy, bydlel by si ve svém vlastním bytě v Praze, nebo by si pronajmul? Myslím si, že tohle to není investorská otázka, myslím si, že přesně. Je to otázka lidského nastavení a já osobně bych nikdy v nájmu nebydlel. Aha. Ale kdybys to bral podle toho tvýho Excelu, tak když říkáš, že bys to úplně čistě racionálně, tak by možná se vyplatilo tak místo toho, než si koupit byt za 20 milionů v Praze, tak radši nakoupíš 18 bytů v Kadani, jo? Souhlas. No. A Vojto, já jako šáhnu do řad mých klientů, je pro mě to bizár, ale já vlastně před těma lidma smekám. Za mnou chodí klienti, kteří mají jako portfolio, který mají nějaký výkon na to portfolio, si představ 3, 5, 7, 10 bytů a mají barák. Rodinný barák, kde ta rodina bydlí. A já mám klienty, kteří si ten barák jdou prodat, aby měli cash, aby neměli takovou zadluženost a nakoupili si dalších 10-15 bytů. A pro ně je mnohem důležitější ta svoboda a ten příjem, než to, že mají svý vlastní zázemí v podobě toho rodinného domu. Ale než se ještě dostaneme k těm praktickým otázkám, mě napadá jedna taková trošku kontroverzní. Nejsou právě lidi jako ty příčinou toho, že jsou drahé nemovitosti? Že si nemůže obyčejná rodina dovolit si koupit ten vlastní byt? Možná to na první dobrou asi tak vypadá a já se vlastně těm lidem vůbec nedivím, že jako like to takhle vnímá a chápe, že já jsem ten špatný, který jim prostě zdražuje cenu té nemovitosti. A na druhou stranu, pokud se jako to mám vysvětlit a podívat se na to nadhledu, tak jediný důvod, proč jsou drahé nemovitosti v České republice zaznamenává jedny z největších růstů v rámci celé eurozóny, je z toho důvodu, že my nemovitosti v České republice nestavíme. Je to jeden z hlavních důvodů, bych řekl. No. Pak chybějící penzijní reforma, že jo, nízký úrokový sazby. Lidi neumějí jinak investovat v Čechách, takový ty, kteří jsou podnikaví, že prostě nakupují byty. Že to je takový, i Mirek to tady říkal, Jonáš, jo, že prostě tomu každý rozumí vlastně, když přijdeš do hospody a nemovitosti a můžeš jet dvě hodiny prostě diskuzi. Čili já rozhodně ty byty nezdražím. Kdo ty byty zdraží, je stavební zákon, je vlastně jako politika, jsou stavební povolení a to, že my vlastně máme za sebou 20-30 let, kdy každý rok v České republice chybí postavit možná 5, možná 10, možná 20 tisíc bytů. A tohle číslo kumuluje. A to je ten důvod, proč já dneska všem lidem říkám, že nemovitost je blbůzdorná, protože vím, že za 10 let bude stát jednou tolik. První otázka, která mě hrozně zajímá, je, jak je možný, že nakupuješ ty nemovitosti tak levně? Hele, je to nějaký obchodní skills, který jsem se naučil jako i v Solarisu, obchodně, psychologie. Je to efektivita, je to jako vysoká ambice, je to cíl a zároveň je to nějaký systém, který jsem vymyslel, odmodeloval a odladil a zároveň je to taky jako finanční disciplína, ta investorská kalkulačka, jo? Čili já do toho nedávám emoce. Je to i o psychologii prodeje a nákupu? Souhlas, určitě taky. A ta funguje jak? Vždycky tam někdo musí být poražený v tom obchodu. Já jsem vždycky myslel, že právě obě strany jsou buď to poražený nebo vítěz. To mistrovství světa, toho vyjednávání a toho obchodu je tomu poraženému říct, že vyhrál. Okay. V tom vyjednávání se tomu říká uniforma záchranáře. Pro mě vyjednávání je jako velký koníček, já se tomu věnuju, vzdělávám se to. A ta uniforma záchranáře vlastně říká jednu věc a to, že ten člověk přistoupil na ty tvý podmínky a ty mu musíš na závěr vlastně říct, že on je ten vítěz, že on udělal ten dobrý obchod a vlastně to svý vlastní ego dáš na stranu a naopak polechtáš to ego jeho, jo. Takže by se dalo říct, že když teďka ty vybereš byt, tak si řekneš, za jakou částku se ti to vyplatí a tam se snažíš toho prodávajícího dostat. Určitě. Já teda to dneska už jako osobně nekupuju byty, já prostě kupuju velký baráky, čili tam je to trošku jiný, než když koupit prostě samostatný byt na sídliště. Nicméně dnes a denně nakupuju se svýma klientama stovky bytů, byť já tam nedržím žádný podíl, já říkám nakupuju, ale to znamená, že prostě jako ty lidi vedu. Takže ten hlavní úspěch toho levného nákupu je, že jsi investor a že máš kalkulačku a že na většinu věcí říkáš ne a že se nezamiluješ do toho bytu. Kolik nemovitostí jste vlastně koupil s klientama za kolik peněz? Hele, asi už jako nedokážu říct počet, ale myslím si, že jsme někde na 3, 4, 5 miliardách. OK. Dejme tomu, že jsem tvůj klient a přijdu za tebou se skvělým nápadem, že jsem tady našel takovýhle byt. 2,58 metrů za 1 350 000. Co bys mi na to řekl? Takže tuhle tu cenu vidím rád. OK, takže to je dobrá cena. Já jsem není to dobrá cena. Aha. Pro mě je to dobrá cena, protože já jsem takovýhle byty kupoval za výrazně nižší peníze. Ne, teď si to trošku jako zlehču. Hele, první, co ti na to řeknu, že pokud spolu budeme začínat a ty tohle přineseš, tak řeknu tohle z toho okamžitě vypni. A pojďme nejdřív rozdat tu šachovou partii a pojďme prostě se pobavit o tvý strategii. Za prvý, jestli chceš do Kadaně, jak to tam máš daleko, s jakým výnosem chceš pracovat, jak chceš být hodně zadlužený, jaký typ nájemníka tam chceš mít, jestli to chceš rekonstruovat. A vlastně rozdáme to na tu šachovou, nebo ty šachy rozdáme v rámci té šachové partie a začneme definovat různé strategie. A na z těch strategií, nebo vlastně já jsem tam od toho, abych ty strategie napočítal, vysvětlil, ukázal. A pak v rámci těch strategií přicházejí už konkrétní bytové jednotky nebo nemovitosti, které já vlastně s klientama diskutuju a říkáme si, zapadne nám to do té strategie, anebo nezapadne. Jo. Čili zase je tam v pozadí nějaká kalkulačka. No, pokud tenhle ten byt koupíš, tak tě na metr čtvereční stojí necelých 30 000 korun. Čistý nájem z tohohle bytu v tomhle stavu bude 150 korun, čili pokud má 50 metrů, tak to dostaneš 7 500 korun čistýho. Budeš na to čekat 20 let, než se ti to vrátí. Čili výnos je tam 5%. Což je ale docela dobrý výnos, ne? Opravdu? No já ti přihrávám. Nemyslím si. Tak já odpovídám s mečí a říkám jako, že 5% výnos v Kadani je o ničem. Mm-hmm. To radši řeknu, kupte si 3% výnos v Praze, než 5% výnos v Kadani. Takže ty ten výnos počítáš jenom nájem, nepočítáš s cenou nemovitosti, že by ne. Se hla. Tam to ti je vlastně v vozovkách jedno tady v tom. Tam je jedno, protože to jako nedokážu dost dobře predikovat. Jo? Dobře, dejme tomu, že rekonstrukce tohle bytu by vyšla, kolik tomu může 250 000, dejme tomu. No, takže by mě vyšel na nějakých 1 600 000 a teďka se snažím z toho dostat 10% za rok, protože to je takový nějaký ten tvůj grál, co jsem pochopil, že takovou nemovitost nekoupíš, která ti nevydělá aspoň 10%, takže by mě mělo vydělávat nějakých, kolik by to vycházelo měsíčně. Buď by musel stát 1 000 000 a vydělávat 8, 9, 10 tisíc, jo. Nebo by musel stát teda 1 600 000 no, a vydělávat 14, 15 tisíc, 13 čistýho. A ty mi chceš říct, že takovýhle nemovitosti já jsem schopný najít na S-realitách? Jo, jsou tam, ale pozor, na S-realitách neleží výnosový procento 7, 8, 9, 10, teda 10, 11 a procent více. Já vlastně vždycky těm klientům říkám, my to výnosový procento musíme udělat tím levným nákupem nebo vyšším nájmem a nebo rozkrytím toho potenciálu té dané nemovitosti. Jo. To je úplně jako utopie otevřít ty S-reality a hledat tam a počítat to výnosový procento, že ho tam najdu. Takže dejme tomu, že jsem se zamiloval do tohle bytu a já z něho chci vytlačit těch 10%. Takže první věc je, že tam ten majitel nevidí to, že to je třeba vedle nově vznikajícího nějakého developerského projektu, že tam se může zvednout cena toho bytu, zvednout se nájmy, anebo že zatlačím na toho prodávajícího a řeknu mu, já si myslím, že ta cena toho je, nebo co jsem vám schopný dát je 1 000 000. Jo. A nebo je tam třetí varianta, že vlastně ti řeknu, hele, Kadaň je zajímavá v jedné věci, když teda pominu, že je to družstevní byt a my družstevní byty do portfolia nechcem kvůli tomu, že nejdou zajistit, jo. OK, dobře, takže družstevní je to špatný. Tak vlastně řeknu tomu klientovi, co takhle se na to podívat tak, že kolem Kadaně, Chomutova a Klášterce je obrovská aglomerace průmyslových zón, kde je zaměstnáno třeba 20-30 tisíc lidí a můžeš si to představit jako vysoký manažery, střední manažery, jako průmyslovou výrobu. A taky si to představ jako to, že vlastně do těchto lokalit se valí externí pracovníci. Vietnam, Bangladéš, Ukrajina, Nepál a mohl bych pokračovat. A my si taky můžeme říct, tak tu strategii postavíme tak, že půjdeme najít nějakou pracovní agenturu, který řekneme, dejte nám tam pracovníky, samozřejmě třeba slušní ideálně, tak aby jsme tam měli nějaký princip kontroly toho nájemníka. A pojďme si prostě z té agentury vzít 12 000 čistýho. Takže a to je něco, co v Kadani třeba funguje. To budu kontrolovat s tvojí myšlenkou nebo nějakým tvým výrokem, který jsem si zaznamenal, že ty nekupuješ nikdy nemovitost, kterou nemůžeš druhý den prodat o 100% dráž. Myslíš si, že to je i dneska jde nakoupit nemovitost takhle? Jde, ale to trvá to. Aha. Já to dneska dělám vlastně u changeáků, to znamená, když ho dneska za 10 koupím, tak ho zítra musím za 20 prodat, jo. A to zítra dávám trošku do uvozovek, protože někdy ten changeák koupím a musím ho zrekonstruovat. Takže to třeba je za půl roku, za rok. Ale rozhodně v tom nepočítám s růstem ceny nemovitostí, protože tam se můžu plést a může to jít dolů. A pokud bych měl tohle pravidlo dodržet, tak vždycky těm klientům říkám, rozhodně nebudeme kupovat zítra ani příští měsíc nebo za 3 měsíce, ale zpravidla prostě to musíme vysedět, takovouhle investici. A teď zase vlastně dávám klientovi na misky vah jenom to, jestli ji chce skutečně vysedět a přijít o rok a půl investování na tom trhu, anebo jestli řekneme dobrý, tak nám bude stačit nakupovat 30-40 pod cenou, ale můžeme za tu dobu třeba nakoupit 6-7 bytů. To dává smysl. Hele, budeme pokračovat na Patreonu, takže budu rád, když se k nám připojíte. Já bych si chtěl vytvořit, dejme tomu pasivní příjem 50 000 korun, kde se berou ty další peníze na to, abych si mohl koupit další nemovitost. V České republice je vlastně jeden typ financování. Ty jsi začal podnikat s 10 milionama a dostal se k tomu, že nakupuješ tolik nemovitostí, jako What's the Secret. 100% LTVčka bez zajištění nemovitosti. Cože? To prosím tě, řekni mi o tom víc. Řekněme, že to je taky jako moje ESO v rukávu. Takže ty si koukneš na mý příjmy, koukneš se na to, co vlastním, jak mám napůjčováno. Že na tom dokážu velmi dobře vydělat v horizontu třeba 20 let. A tohle je absolutně skvělé zajímavý tip. Ukážu třeba ještě jeden případ, který jsem zrovna včera na tom workshopu říkal. Další cenná rada. A to je podle mě velice důležitá otázka. Co nejpodstatnějšího si z těchto dvou investic vzal jako ponaučení? Mně se stal jeden fail, jedna chyba loni. Jakože mi volá kriminálka, zítra jdeme do vašeho bytu. Tohle je hrozně důležitá message, co si řekl. Jsme jako dneska ve všech bankách a víme, za kým jít. Na co bych si tam měl dávat pozor při nákupu nemovitosti? A už jsme přišli o milionovou hodnotu na zajištění, jo? Ale to uděláme 3krát a přišli jsme o 3 miliony teoreticky. Jak zjistit to, za jakou cenu je vhodné nemovitost koupit? Což je dneska údaj, který si za 50 korun můžeš koupit a jak nezaplacení. Ty jsi někde řekl, že jsou 4 druhy příjmů z pronájmu. Jak jsi to myslel? 100 vytipovat na internetu, 10 obejít a 1 koupit. Investuješ ještě nějak jinak než do nemovitostí? Ten svět je ne nespravedlivý, je extrémně nespravedlivý. Teď na půl roku omezíš trošku podcasty. Ne.